Ahoj, zdravím tě u premiéry představení produktu Premium Box Unique Football Collection Tomáš Ujfaluši. Tahle ta minisérie, jak jsme ukazovali v minulém videu, má základní base set 7 karet. To bylo tohleto, to byla tady ta malá krabička. A dneska si představíme ten v premiéře tenhle ten produkt, kde je 9 podepsaných karet, všechno hard signature. Jsem na to fakt zvědavej. Takže to takhle. Každý boxík je takhle zabalený. Ta krabice je parádní. A ještě parádnější je obsah. Těch boxů by mělo být pouze 70 kusů. Takže je to opravdu nízký náklad. Tak přemýšlím, jestli ji říznu, nebo ji tady takhle asi spíš říznu tu pečeť. Tak. A jdeme na to. Wow. Tak a je to tady. Tak tohle je velká paráda. Tmavý karty podepsaný stříbrnou fixou, světlý podepsaný modrou. Každá karta je ve slídě. A je v tomhletom dokonalém inru. Vypadá to skvěle. Je Sigma Olomouc, FC Fiorentina, Galatasaray Istanbul. Národní tým v podstatě, nebo portrét. Hamburg, HSV, Atletico Madrid a AC Sparta Praha. No, tak tohle to je velká paráda. Musím říct, že tohle se mi hodně líbí. A kdo teda tenhle ten produkt chce, tak si musí pospíšit. Máme na webu posledních pár kusů a ty boxy se rozhodně dodělávat nebudou. Tak tohle to bylo velice krátký. Děkuju za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se, ahoj.